Ahoj! V tomto díle našeho lezeckého seriálu se budeme věnovat dalšímu mýtu panujícímu mezi lezci, a to je lezení ze dvou nohou. Jasně, když stojíme na dvou nohách, jsme stabilnější a když nám jedna ujede, máme větší šanci, že situaci zvládneme. Také je dobré si připomenout, že lezení je i o práci s rizikem, takže pokud někde bojuješ o holej život, tak bych se na poučky o fyziologickém pohybu asi vybodnul a snažil se spíš přežít. Nicméně pokud se snažíš trénovat a nějak se posouvat, je možné, že náprava pohybových vzorů je to, co ti pomůže dál. Lidské tělo je evolučně vymodelované k chůzi, běhu a lezení po čtyřech, jako to dělají miminka po zemi. Všechny tyto druhy pohybu se odborně nazývají lokomoce. Taková lokomoce je vlastně pohyb vpřed po páru kročných a stojných končetin v křižném vzoru s rotací hrudní páteře. Chůze a běh je tedy vlastně stoj na jedné noze. Lezení ze dvou nohou tedy neodpovídá fyziologicky naší výbavy pro pohyb. V reálu to pak vypadá tak, že se odpojí hrudník od pánve a svaly břicha a spodních zad přestávají pracovat. Čili z hlediska nějakého dlouhodobého pohybového rozvoje je dobré si uvědomit, že je potřeba přenášet váhu nad stojnou nohu a že v tomto ohledu je lezecký krok velmi podobný tomu běžnému chodeckému. Nejlepší způsob, jak se to naučit, je trénovat lezení z jedné nohy. Ideálně to je správné. Pokud děláte krok pravou rukou nahoru, měli byste stát na pravé noze, pokud děláte krok levou rukou, měli byste stát na levé noze. Ten pohyb nikdy není lineární, ano. Není to úsečka. Ale je to vždycky kruh. A ten kruh se mění ve spirálu jakkoliv. Jo? Čili my máme jako určitý přesah toho pohybu. Ten pohyb vzniká někde v naší představě. V lezení je spousta různých vzorců pohybu. A ty vzorce by neměly jít z vnějšku, ale zevnitř. My si ty vzorce vytváříme zevnitř. Ano? No, čili když mám jako to vnímání toho jakýsi energetického těla, já tady mluvím strašně nevědecky, ale tak už jsem se do toho zapletl. Takže jako to energetické tělo, jo, musím mít také určité stišení. Když je něco hlučného, ano, tak když tam někdo hraje na housle, tak asi ho neslyším. A to je stejný, když mám hodně myšlenek, hodně napětí v hlavě, tak vlastně nevnímám tu jemnost toho pohybu. No a ta představa nám vlastně propojí ty končetiny, zpevní a tak se vlastně pohybujeme. Když se někdo pohybuje jen tak zvenku, nebo používá hodně toho závaží, tak pak ta jemná koordinace schází. Vraťme se ale k lezení z jedné nohy. Ideálem je lézt ze dvou nohou a perfektně rozlišovat, která je stojná a která kročná. Nicméně to zvládá málo kdo, takže jako nácvik je dobré začít lézt z jedné nohy. Druhá noha není mrtvá, ale je zpevněná a odložená do stěny. U kročné nohy se snažíme protáhnout prsty na nohou do dálky a malinkou hranu zatočit jako dolů. Pokud to zvládneme dobře, pánev se nám nastaví blíže ke stěně a lépe se postavíme na stojnou nohu. Jak už jsme zmínili, součástí zdravé lokomoce je i rotace hrudní páteře. Rotace hrudní páteře totiž zajišťuje přenos těžiště nad stojnou nohu. Pokud k němu nedojde, jsme nuceni to těžiště tam přesunout jinak.
Teď si ukážeme krok na stěně, kde dochází k rotaci hrudní páteře a krok, kde to těžiště je zafixováno na střed. Rotace hrudníku, kromě přenosu těžiště, navíc pomáhá k lepšímu zapojení svalů horní půlky těla. Kročnou nohu můžeme zvedat dvěma způsoby. Buď kvadricepsem, anebo zdravě a efektivně iliopsoatem, který vede od stehna přes pánev až na přechod hrudní a bederní páteře. Pokud tedy roztáhneme lopatky od sebe a zpevníme vrchní část iliopsoatu, zvedáme nohu iliopsoatem. V ten moment pánev zůstává u stěny a noha může jít výš. Pokud zvedáme nohu kvadricepsem, pánev jde dál od stěny, nestojíme dobře na noze, přetížíme horní část těla a zároveň nohu nemůžeme zvednout tak vysoko. Častou chybou při nácviku lezení z jedné nohy je, že se lidé sice postaví na jednu nohu, dokonce i na tu správnou, ale přesto se jim povede vymanit ze správného provedení pohybu. Tím, že nevhodně nakročí, nebo tím, že nechají váhu na kročné noze. Po případě se z kročné nohy odrazí, což je problém, protože potom břicho pracuje na špatnou stranu. Také je dobré si uvědomit, že ne všechny kroky lze provést správně a i pro lezení z jedné nohy platí určité výjimky. Například při kození nebo při lezení brajbasu, popřípadě v koutě, je naprosto v pořádku stát na obou nohách. Nicméně pořád platí, že chceme zachovat jednu stojnou nohu a nad ní přenést těžiště. Toto platí například i v zanožení, tedy Francii, kdy se vlastně postavíme na nohu, která je ve vzduchu. Zkuste si to, dejte vědět, jak vám to jde a já se budu těšit na viděnou u příštího dílu.